Takže a já jste nového videa. Dneska vám tak nějak zase si dáme život dřív, takže uvidíte, co já dneska dělám. Co už jsem třeba udělala. Vytrénovala jsem si hezky koně. Koupila jsem si koně. Nejsem z toho nadšená, že jsem si koupila koně. Jo, jakože vůbec já jsem toho koně ani neplánovala. Jenom prostě jsem si nějak řekla, že... Nějak jsem si řekla, že prostě... Že jako koupit si koně zrovna moc nechci, ale... Jakoby je to i dobrý si ho koupit. Ale Vernu jsem chtěla a koupila jsem si Starcoin na tom toho koně, který má přijít. Abych na ní měla, tak jsem si koupila Startcoiny 2000 a koupila jsem za to Lavernu. A tak teďka jsme jeli do tady té vesničky. Jo, a celou dobu jsem hledala Rubium. Takže já před natáčením jsem ještě jenom hledala, asi hodinu jsem hledala Rubium, jenom protože jsem ji prostě nemohla nikde najít. Takže jsem letěla po mapě jak dement, jakože fakt. A hledala jsem prostě Rubiu. S tím, že spotřebuju ty coiny. Jinak bych se na to jako vyprdla, jo, z čistého snu. Ale jako se potřebuju ty coiny jenom kvůli tomu, že ještě potřebuju dodělat ještě tady ten svět na tu Lavernu. Vám to ukážu, než půjdu ještě sem. Jo, potřebuju si dodělat uzdečku. A pak už mám všechny sety, už mi pak dodělám už jenom fialovej, který bude rychlej, protože já jsem si počítala tak na okolo 5 dní, jenže plus ještě teď dělám ještě nějaký jiný kraviny. Takže tak, takže to bude tak nějak rychlý. No. Dneska to bude hodně velký, velmi krátký, nějak tak potrénuju. A tak. Velmi mě to teda jako baví, no. Se jenom podívám, jestli ty dýničky nejsou tady. Nejsou. Teďko jdeme lovit dýně. Jak si můžete všimnout, tak mám už i tu... Už mám i tu modrou dýničku. Je velmi hezká. Se teda jako osobně se mi mega líbí. Musím říct, že teda jako 10 z 10. A nebylo to ani tak moc těžký, ale třeba vám jako řeknu, že já jsem to třeba dělám bugem, jo? Já se přiznám, protože já nejsem jako expert na to hledat jakoby dýně, že jo? Takže já jsem to dělala bugem s tím, že jsem si našla prostě bug a tak nějak mám ty dýně. Strávila jsem asi hodinu nad tím bugem, abych dostala tu dýni. Moje kamarádka třeba na tom strávila 2, protože vlastně přišla až tento týden, protože prostě předtím neměla vůbec žádný čas prostě přijít na sesku, byla na dovolený. Takže proto. A já třeba jsem úplně stejně nějak to tak měla. Ale minulý rok samozřejmě ne, tady ten rok jsem aktivně hrála každý den. Abo jsem se snažila po večerech hrát. A tak nějak. Se mi rozutekli, že ani nevím kam šli. Nebude tady. Oni jsou strašně roztomilí, ty dýničky. Super, a podle mě ještě jedna bude někde. Bez někde může být ta poslední, jako. A já mě se líbí vždycky, když zastavím. Jak oni začnou pak tancovat, nebo co to... Jo, tady to. Jak vždycky tancujou.
Jsou roztomený. Ty se mi moc teda jako žalíbí. Teď to tady ještě pojedu. Nechcete mi říct, že budu muset jít dolů, protože tam je ta dýně. Protože podle mě tam ta dýně je. Prosím. A tady není. No. Tak to bude zábava se dostat jako nahoru. Teď to jsem dělala se soušardama, že jsem musela jít dolů. A už jsem našla takový jeden úplně jakože dobrý jakože lifehack, jak by to mám přeskočit, protože třeba hodinu jsem stála a zkoumala jsem, jak to mám prostě přeskočit, protože mi to nešlo. Ještě může být, jo, tady je. Ježiš. Jo, už ji vidím. Ty jsi mě neviděla. No mě vlastně už s Halloween chybí jenom tahleta dýnička, kterou právě chytám. Jak ní pojedu opatrně. Třeba jenom v kroku. Třeba mě nechá, když půjdu jenom v kroku. Jsem si všimla, že minulý týden jsem nenatáčela, protože jsem vlastně byla u doktora a takhle jsem všude lítala. Vždycky jsem měla čas, tak jsem vlastně ani neměla čas. Já jsem vždycky přišla jenom na sesko si udělat jenom pár věcí. A já už moc nedostávám ani ty soušardy. Už mě nedává ta dýně. Se na mě čistá, snad jsem na mě vysrala. Jsem to čekala. No, takže já asi teďkom půjdu domů. A jako jsem nenatáčela minulý týden, tak si to dáme celý týden zase celý. Takže si dneska půjdeme jenom pro tu odměnu. A já to pak ukončím a budu natáčet ještě druhý video, protože jsem nenatáčela minulý pondělí. Takže tak, a ve čtvrtek se možná taky natočím ještě jedno. Takže vlastně budete mít možná tři, ale možná jenom dvě. Jo? Protože minulý týden nebyl, takže tak. Podle toho se bude ve čtvrtek čas, protože mám ve čtvrtek mám odpoledku a to je úplně katastrofa. Mě běhají morčátka. Se moc omlouvám. Tak já se jdu pro odměnu. A já to vyměním v dalším videu, protože teď už to tak nějak nestíhám, jak to tak vidím. Už točím asi okolo 8 minut. Jej. Jo, takže si to vyměníme v dalším. A tak. Tak zatím, ahoj.